Proč jste si vybrali sušičku? Už jsem měla dost pořád rozloženého sušáku 24 hodin v kuse. Hlavně teď, když máme rodinu, už by to nešlo. Proč jste si vybrali sušičku Beko? S dětmi je praní a sušení v podstatě na denním programu. A Beko sušička nám udělá z 24 hodin jen dvě, včetně žehlení, takže mám o starost méně. Sušičky Beko šetří čas i práci při praní prádla. A máte o starost méně.